Já doporučuji i takový 5-minutovky, protože občas se stane, že se vám něco zabordelí úplně jako chaoticky, prostě tak dlouho to tam strkáte věci, až to jednou otevřete, už tam nic nevejde. A to jsou takový ty věci, které člověk nejdýl odkládá, že? Protože ví, že to bude jako na dlouho. Takže já doporučuji třeba šatní, rozdělit si to na určitý chlívečky a prostě dneska udělám jenom jednu poličku a zabereme to 5 minut. To musím stihnout i před spaním, na to se nemůžu vymlouvat. Přesně, jako když o tom mluvím, tak říkám, udělejte si jeden den pořádek tady v koutě, v tomhle. To je super, že? Protože naráz jako nemáš tu velký sousto.